Ale on to videl, že on by sa tam rád bával.
Ball in the strike. Thank you.
byla připravená na 10, jo? Nebo jednička, cokoliv, jo? Jo, pojďme.
Teda komentál. Ty si to prožil, prezident neutrální, vole, to. Nemohl bys si menší prochu, ty ho zehudlo, ty ho to hudlo, ale jo, ty menší, ale tak ty zkoušel, ty bych ho musel opravit, no, ty na rozumí, že by to rozsadí. No, ty na rozumí, že by to rozsadí. No, ty na
Áno, lebo keď je odpálený. Takže môže byť kombinácia dobrej podpálenia. Áno, áno, áno. Fokus! Letáš, len. Teoreticky maximum je 6 na dolky. A když odpálí 7, odpálí mimo tu výseč. Ale pak jsou další palkovací hry. To je baseball nebo plásty. Pomalý na dost, takže oni musí házet tím odloučkem. Tam jsou pravidla trošku jiný zase. Tak jo. Hele! Thank you.
Halo. Bože, pôjdeme k súdu. Kdyby. Nedáte si odpovede. Tak pojďme pan Dubky, jo, další. Thank you.
To bude můj. On pije ještě jednou. Tam spadne, dejme, pálíme, jo?